Máme tady 23. den výzvy a vás moc zdravím. Kdo mě sledujete na Instagramu, tak víte, čím se dneska budu zabývat. A to jsou tyhle ty poličky, ve kterých je takový myšmáš, ale hodně tam jsou třeba tady různý výkresy nebo i třeba nepokreslený papír, nějaký čtvrtky a tak. A já bych se tomu chtěla dát nějaký zase řád. Takovým mým cílem pro dnešek je zredukovat tady krabice. Protože mám tady tu krabici a ještě tuhle krabici. Přijde mi, že mají podobný obsah a že by se to dalo dát do jedné. A tím by se tady udělal krásný prostor. Jednu z těch krabic asi zároveň taky využiju na to, že do ní budu dávat všechny výkresy, které potom projdu s klukama a chci, aby se si nějaký nechali třeba, který oni poznají, co to bylo, co to mělo znamenat. Napíšu jim třeba na to jméno a věk a ty někam zaarchivujem a zbytek hold bude pryč, protože to nejde schovávat úplně všechno. A to je asi tak na úvod, je tady opravdu takový myšmáš, ale to uvidíme v průběhu. Na Instagramu jsem taky ukazovala tuhle tu krabici a že ji nemůžu vyhodit, protože to už je taková hračka, tam jsou nějaký výřezy, je i pokreslená a s tou si fakt hraje, cítí se. A stejně tak je to s tímhle, s tím kartónem, on je takový skládací a využívají ho na všechno možné, třeba jako kouzačku na schody pro auta a takovýhle věci. Takže nějaký kartóny tady, ať se mi to líbí nebo nemusí zůstat. A koukám, že třeba tohle z toho bychom se mohli zbavit, protože to je právě v jedný z těch tří krabic, o kterých jsem povídala, že se jich chci zbavit. Přinesla ještě tuhle tu krabici. Myslela jsem, že by mi mohla oddělit ten prostor tady v té velký. Ale bohužel se mi to tam nevejde do ní, je moc dlouhá. A stejně zvažu, jestli do ní nenastrkám tady to pendulíno, ale nevím, jestli by se mi to tam vešlo. Upřímně by jsem tyhle papírový modely nejradši vyházela komplet, protože si myslím, že to stejně nikdy nedáme dohromady už. Že to máme rozstříhaný, nevím, kde máme návody, nevím, jestli jsme k tomu neustříhali ty čísla, jakože asi nějakým tím dílkům jo, tak nevím, jestli se to dá dát ještě dohromady. Do dvou těch krabic. Tady teda má ty vystřihovací mašinky a všechny ostatní tramvaje a tak, jako by ty angličákový a jiný plastový a tak. A tady teda má to pendolino s tím, že si možná ještě nechám chvíli tuhle krabici, že se nám to nevyprdnu. Přemýšlela jsem totiž, jestli mu to tam nějak jako nevystříhnu a nenalepím. Já jsem původně přemýšlela, jestli neudělám jakoby tomu pendolinu krabici přímo z této krabice, jenomže menší. No, ono to bude asi divný, když tam bude nalepený. Ale zase jsem chtěla, jako, aby to mělo takový hezčí tematický na první pohled, aby bylo vidět, co v té krabici je. Zbylý věci, co jsou tady, přesunu do a nechám se na zítra, protože čas zase uletěl jako nic. A tady zase vytřu to akorát od prachu a vrátím se ty krabice. Je to dobrý, vejde se mi to tam. Já to zatím teda ještě vyndám, protože to mám mokrý a chtěla jsem otestovat, jestli se mi to tam vůbec vejde. Tak je to v pohodě, i tady máme prostor ještě na nějakou jinou mašinu a tak, tak to jsem ráda. Něco málo jsme vytřídili, rozhodně jsme udělali zase trošičku nějaký prostor, nějaký pokrok.
Nevypadá to samozřejmě, jak by jsem chtěla, ale to nevadí, důležitý je po malých kručkách postupovat. Už fakt vidím výsledky za sebou a to mě těší. A věřím, že to nikdy nebude perfektní, ale že to bude ještě výrazně lepší časem. Tak jo, díky, že se díváte, že se zapojujete a mějte se hezky. Čau!